Tak dnes přece jen asi trošku spravení chuti po té nepovedené sezóně. Tak každopádně no, my jsme si říkali, že se sem pojedeme zahrát, že už nemáme co ztratit, Mladý Boleslavi taky o nic nešlo a ukázali jsme, že umíme hrát i se silnýma klubama, kteří hrajou na špici ligové tabulky a jen tak dál a pokračovat v tom příští sezóně. Ty jsi se vrátil do sestavy po angíně, kterou si prodělal? Vrátil jsem se, docela jsem se toho bál, že to neudechám, protože jsme ani neměli moc tréninku a celkem se to zvládlo a vyhrálo se, a to je nejdůležitější. Jak se seběhly ty dvě tvé branky? Ježiš, já ani nevím, já vím, že první mi připravil Francis, do toho jsem plácnul levačkou, spadlo to tam a tu druhou, nevím, jestli bych to udělal, kdyby to nebylo za stavu 3-0, za stavu 3-0 už jsem si věřil, tak jsem to zkusil přehodit do golmana a spadlo to tam. Takhle asi bylo dobré, že jste se rozloučili i před velkým množstvím fanoušků, kteří sem přijeli za vámi. A jsou to ryby. Tak určitě jsme rádi za to, že ty fanouškové jezdí za každého z nich a jsme jim moc vděční.